No a my vyhlašujeme střeleckou soutěž. Kdo z vás má zájem vyhrát poukaz v hodnotě 200 korun českých, tak buďte sem k nám. Můžou samozřejmě soutěžit děti, můžou soutěžit dospělí, úplně kdokoliv z vás. Kdo si troufá prostřelit golmana klubu HC Děčín? Máme tady zatím prvního soutěžícího. Dospělí. Fakt? Výborně, takže máme dva soutěžící, no proti trenérovi nevím. Čiže trénuje basketbal, veď? Tak. Nejhorší je, že ten golman prostě je neprůstřelný. Takže ono možná dojde i k zesměšnění trenéra, kdy ani trenér mu nebude schopen dát gola, jo? Takže doufám, že ještě někdo se přiřadí a bude chtít soutěžit s námi. Nebojte se, trenér bude mít tuto hokejku. Takže se nemusíte bát. Doufám teda, že netrénuješ i golf. Nebo baseball, nebo něco podobného. Tak já jenom vysvětlím všem soutěžícím jednoduchý pravidla. Budete mít každý k dispozici 5 střel. Kdo z vás střelí nejvíce branek, postupuje do finále. Fakt? Perfektní, tak prosím, můžete se chopit hokejky, já nevím, jestli jdete na levo nebo na pravo. Jako první, určitě, máme tedy tatínka Andulky Violový, který mimo soutěž odstartuje oficiálně naše sportovní klání nazvané Střelba. Tak, prosím tě, já se ještě zeptám. Milane, jsi připravený? Jo. Výborně, a bojíš se? To je správně, protože oni se bojí. Oni se tě bojí. A oni ti gola nedají, nebo? Tak, dáme hokejky na stranu. Dáme hokejky na stranu. To je jak... Tak všude. Řekni a udělej. Tak, jdeme na to. Nedal. To byl takovej hokejový lokvenc. Ano, golman to měl pod kontrolou, takže. 5 střel, zatím jedna neúspěšná, ale uvidíme. Výborně, golman, perfektní zákrok. Já jsem si říkal, že to bude hodně těžké. Jo, to bylo přede mnou vlastně, jo. Jeden gol z 5, prosím, pokles, tatínek Andulky Violový. Ten ale dárkový poukaz určitě nezíská, protože to bylo mimo soutěž a my už tady máme prvního soutěžícího. Je tady Marcel? Výborně. Pan Marcel, prosím, potlesk. Možná finalista. Hrajeme o poukaz v hodnotě 200 korun českých do restaurace Kocenda. Každý máte 5 střel. Střela číslo 1, gól. Těsně, ale nebylo to. To byl nebo nebyl? Tyčka. Ty nebyl. No, pěkný. Ještě jeden. Škoda. Ale nevím pro to. Takže, jestli dobře počítám, 5 možností a 2 góly. Marcel, budeme si pamatovat. Pamatujeme. Výborně. Kdo jde dál? Zeptám se na jméno. Tomáš. Tome, výborně. Podle statistik jsem tady zjistil, že každý třetí muž na festivalu v Děčíně se jmenuje Tomáš. Tak, první pokus nevyšel. To má rád offsidy. Tak, druhý pokus se vyšel. Hele, ale střelu má dobrou, ne? Střelu má dobrou, ale když je prostě dobrý golman, tak je dobrý golman. To se nedá nic dělat. Tak, ještě dva pokusy. Ještě, že jsou bedny pryč. Tak, není to gol, nevadí. Tome. Tome, dárkový poukaz to dneska nebude, ale nevadí. Zatím Marcel ve vedení, 2 góly. Tome, děkujeme. Máme tady dalšího, jak se jmenuješ? Tomáš. Výborně, moje statistika je tady.
Je mezi soutěžícími ještě další Tomáš? Výborně, 4. Tak, super. Já jsem stále no, na stránce festivalu, že to takhle se můžou účastnit, ale nemusím to tak odotakat. No, on teď nestřílí jako pořadatel, ale jako hudebník, jako muzikant. Takže Tome, pojď na to. On to neumí, nebo... Hezky, Míla! Výborně, výborně. Lepší ta kytara, ne? Nebo, asi jo, no. Je to ostuda, no, ale tak... Ty jsi se přihlásil do soutěže. My jsme tě nenutili. Tomáš, že se to můžeš si dát najezd. Počkej, to už je poslední pokus. Tak pojď najezd, pojď, my ti to dovolíme. Má co, neboj, ty už máš dva góly, on tě neohrozí. Hertl už marodí, nezapomeň na to. No to je nájezd, ty vole. To byl nájezd. Tome, super, výborně. Gratulujeme, 0 gólů. Máme tady dalšího soutěžícího. Zeptáme se na jméno. Milan, výborně. Tak moje další statistika, každý druhý tady na festivalu je Milan. A každý třetí je Tomáš. Tak, Milane. Ježiš, v pořádku, v pohodě. Já teda nevím, ale nemáme pošoupnout bránu až tam. Tady trenér Ondra Michálek říká, že kdybyste měla o víkendech čas, tak na zápasy by vás bral. Tak, výborně. Máme tady další pokus. No jo, Milani mají dneska svátek a v bráně je Michal, proti němu Michal, teda Milan, pardon. Děda Milan dokonce tady ze zákulisí mi napovídají. Vidíme, že děda má rád svýho vnuka. Tak nakonec jeden z milosti. Poslední pokus. Děda versus vnuk. Není to gol. Na poukázku to nebude, ale nevadí. Účast pěkná, děkujeme. A máme tady dalšího soutěžícího. Tomáš, Milan. Žádný Tomáš, žádný Milan, já jsem Dan. Dane, super, výborně. Fandíme ti. Dopředu ti gratulovat nebudeme, uvidíme. Tak, 5 střel od Dana. První z nich je tady. A nevyšlo to? Tak, máme tady další. Druhý pokus. Není to gol. Nebolí. Ale on je jenom 8. A opět břevno, nebo dokonce růžek, teď nevím. Paní bude mít dobrý vzpomínky na tenhle festival. Tak, další pokus nevyšel, Dane, nevadí. Kolik padlo gólů, já jsem teď nejakne to. Žádej, takže mi nic neuniklo, super. Máme tady dalšího soutěžícího, zeptáme se na jméno. No, prostě. Jágr, Jarda. Jarda Jágr. Přiletěl z Floridy. Pravá, levá. Konečně. Přítelkyni nechal tam, má volno, tak uvidíme, jak ho zužitkuje. Tak. Ano, pověstný Jágrův blafák, ale bohužel nevyšel. Není to gol, ale těsně. Ani tato střela nebyla úspěšná.
Pokus číslo 4, ježi, já už toho začínám šišlat. A pokus číslo 5, bohužel Jarda se zachoval opravdu gentlemansky. Jarda má nás cíleno. No a my tu už tady máme dalšího soutěžícího, zeptáme se ho na jméno. Jarda taky. Jarda taky, výborně. Tak Jardo, pojď na to. Tak, první pokus nevyšel. To byla jenom taková zastřelovačka. Druhá zastřelovačka. Už tak nic, no. Tak, třikrát jsme natrénovali a teď už může na ostro, jo? Tak, výborně, první ostrá střela vedle. To byl přímý zásah. Nejhorší je, že on opravdu chtěl. Tak, bohužel, pět pokusů, pět střel a neúspěšných. Máme tady ještě nějakého soutěžícího? Ty jdeš nakonec. A myslím si, že už je to tady, ne? Ne, dámy, dámy, pojďte, pojďte na to. Tak zeptáme se na jméno, tohle nebude ani Jarda, ani Milan, ani Dan, ani Tomáš. Bude to? Petra. Petra, výborně. Já zdravím svoji Petru tam. Tak, pokus číslo 1. Není to gól. Zatím tedy Marcel. Dva góly. Vypadá to hodně nadějně. Ale znáš ženský, ty jsou schopný všeho. Tak, třetí střela. Nemá chrániče. Pozor! Čtvrtý pokus končí gólem. Máme tady ještě další, poslední, pátý pokus. Já jsem to taky neviděl. To byl gól? Těsně. To bylo rychlý, co? Dobrý, ne? Tak, máme tady další ženu, nebo Kubík, nejdřív Kubík, tak jo, Kubíku, super. Nechceš menší hokejku, nemáme nějakou menší? Tak. Kubíka bychom mohli nechat střílet o trošku z blížší vzdálenosti, ne? Nebo to umí? On si poradí. Dobře, tak uvidíme, jak si Kubík... Kubík, gol! To je neuvěřitelný. To je... Ano, to je na tom to nejhorší. Já jdu v pověstný blafák, když až tentokrát. Tak, ještě dva pokusy. Výborně. A poslední pokus. Nevyšel, nevadí, ale Kubík krásný jeden gol překvapil. Mám takový tušení, že překvapil víc než Maďaři na fotbalovém euru. Tak, máme tady další soutěžící, zeptáme se na jméno. Hanka. Hanka, zeptám se ještě na vztah Marcelovi. Manželka? Ne. Přítel na telefonu, výborně. Tak, no, uvidíme. Necháme se překvapit, jak tohle to dopadne. Bude to hodně zajímavý. Kdo z vás dvou nakonec bude mít doma pravdu? Teď se to ukáže. Tak, pokus číslo 1 nevyšel. Pokus číslo 2 taky nevyšel. Třetí pokus... Pozor, to je ovlivňování, to je. Pokus o úplatek. No, skoro. Tak to byl čtvrtý pokus. Ale z dobrány. Ale z dobrány. Výborně, on ví, co dělá, trenér. Tak teď se pojďte ukázat, pane trenér. Tak. No moment. Pane trenér, teď se pojďte ukázat. Máme tady totiž cvik styčí. Já se by musel přelejzat. To bylo horší. Tak. Milane, drž se, držím ti palce. Ten chlap je snad Superman, to není možný. Jak může střílet s takovým pahejlem?
Dobře, Milana, dobře, ukaž mu to. Ukaž, kdo je na ledě pán. Neboj se. Úterý trénink nebude, bude pršet. Tak, pokus číslo 4 nevyšel. A poslední pokus. Dobře! No, ale že jste trenér, tak vám dáme jeden pokus s hokejkou. Milane, spolíhám na tebe, jo? Jinak samozřejmě vítěze už máme jistýho. A že jste trenér, necháme na rozhodnutí, jestli střela nebo nájezd. Protože máme dobrýho golmana, tak si můžete vybrat. Ale budeme dopředu muset vědět, jestli to bude střela nebo nájezd. Střílený nájezd? Výborně. Tak jdeme na to. Je to trenér par excellence, prostě to se nedá nic dělat. Marcel vítězí, stačili mu k vítězství 2 góly a za každý gól získává 100 korun v restauraci Kocanda. Marceli gratulujeme. Tamhle děkujte organizátorům, kteří se hnali. Výborně, děkujeme všem za účast.